Nejdůležitější pro mě bylo snažit se jí přehrát, protože ona skvěle mění směr do liney a já jsem se snažila běhat, zahrát co nejvíc míčů zpátky a být já ta první, abych ji rozběhala. Vy jste tento rok už hráli spolu v Číně. Z toho zápasu jste si něco zobrali? Tak určitě, hlavně jsem v Číně vyhrála, takže jsem dostala víc sebevědomí, protože minule jsem s ní prohrála. A určitě byla nějaká taktika, protože tam jsem ji přehrála, tak jsem se snažila tu taktiku udělat i dnes. No v čem je jako superka nepříjemná? No nepříjemná je určitě, jak dobře mění právě ten směr, dobře zaklekává, takže s ničím rychle zhrajete, ona to ráda vrací tak rychle zpátky a dokáže prostě z nepříjemných míčů zahrát ten svůj dobrý směr. No, ako sa vy vyrovnáte s takýmito ťažkými povetrnostnými podmienkami? Dnešným je prerušený zápas. Tak je to těžký, ale tentokrát mi to možná trošku pomohlo. Mohla jsem se trošku vydechat, přece jenom jsem vedla ve třetím setu 3-1, pak najednou 3-4, trošku se už zatahovala, takže jsem byla taková nesvá, takže tentokrát mi to možná pomohlo. Trošku díl jsem se mohla vydechat a jsem ráda, že jsem to nakonec otočila. Kde zarazujete tento úspěch, respektive postup do finále vaší kariéry? Tak určitě to je super, teďka na těch těžkých turnajích moc takovýhle úspěchu není, přece jen to je vždycky první, druhý kolo, ještě se musí přecházet přes kvalifikace, takže jsem moc ráda, že jsem to dotáhla až do finále a zítra pokusím se udělat maximum, abych byla vítězka. Se vás to poznáte jako hráčku? Tak už ji znám, určitě na okruhu se vídáme, ještě jsem s ní nehrála, ale myslím si, že je to hratelná soupeřka a zkusím prostě udělat právě maximum, abych vyhrála.